Vítejte všichni zpátky u Let's Play Hearthstone Dairina. Tady je Rikitan, jako obvykle, a sebou tady mám konečně dalšího hosta po dlouhé době a tím je Petr Žalud, neboli Czech Cloud, kapitán Esuba týmu Hearthstoneu. Vítám tě. Čau. Čau všichni. A já si půjdu zahrát na každý arénu a... OK, prvně volba. Roguna Druid Hunter. A chceš teďko vybrat toho hra, nebo se vrátíme ještě k tomu StarCraftu? Co o StarCraftu? No, jsme chtěli řešit ten ladder. No, nevadí. Okay. To klidně, když tak můžeme jakoby potom řešit, ale já už potom nevím, co tam je řešit, to je jedno. Přemýšlím, okay. Co si vzít, že teďka jsem poslední dobou mám pocit, když jsem jakoby na to, jak jsem hrával jakoby Rogunu. A když ty říkáš toho Huntera, jakože jeden z, dá se říct, z nejlepších, tak přemýšlím nad tím Hunterem, protože já ho nikdy neberu takhle, jako když mám na výběr z těchto, většinou bych si vzal buď Roguna, nebo tady možná Druida. Ale přemýšlím nad tím Hunterem, co bys mi doporučil? Hele, u toho Huntera je to fakt čistě o tom piku. Prostě jakmile máš piklý třikrát a niche the Hunt, což je kamonka, je to kamonka, tak to pořád jako v pohodě vyhráváš. U Maga jde o to, že ty tam potřebuješ napikovat kromě těch kamonek i rare, jako je třeba Blizzard, nebo nějaký věci, jako je třeba... Teď napadá Manavirim, což je zase kamonka a třeba Frostbolt a už tam potřebuješ těch karet jakoby víc k tomu, jo. Zatímco u toho Huntera ti prostě stačí jedna karta, která tam dělá hrozný rozdíl, aby ti dofilila ještě k tomu jedna karta navíc a tady to může být Timberwolf, může to být ale třeba i ten za 7 many 6-6 plus 1 ke všemu. Ono se toho najde fakt jakoby hodně. Já bych si z tohohle asi bych si vzal druhý dát, je takový nejvíc stabilní. Okej, kvůli tomu, protože jak znám sám sebe, tak já většinou mám hroznou smůlu, takže a nechci to podporovat tím, že si piknu Huntera, řeknu, jako mám smůlu, tak půjdem toho stabilního druida. Mně se druid líbil, já jsem vždycky hodně hrával, protože třeba takový ten stromák, prostě 8-8, oni s tím lidi mají hodně problémy v těch arenách, pokud fakt nedostaneš epic big game Huntera nebo něco takového. To bych právě řekl, že není moc pravda, protože jak se strašně často hraje paladin, tak se hodně vidí ekvalita. A i v aréně, jo, jakoby. Já ji vidím prakticky u každého paladina, ač je to rare, tak to má skoro každý. Protože to je strašně upřednostňovaný pick, díky tomu, že zabiješ cokoliv, no. Tak začínáme rarem, tady je klasika. Auctioner, protože Murloky hrát nechcem a Savage hry všichni známe, že se moc nevyužívá. Mně se líbilo ten starý Savage hry. Tahle ta nová Savage hry v aréně jako hodně dobrá, pokud hraješ proti agru, anebo pokud si k tomu pikneš Bite. Bite potřebuješ, no. Ale jako... zase je to zase rare, takže jako spolíhat na dvě rare, to je prostě tragédie. No a nikdy nepikovat Murloky, to je základ. Jako někdy se může vzít se... Jedině Murloc, který se bere, tak je ten 2-1 s chargem, jako když nemáš fakt jinýho na výběr. Protože to aspoň můžeš něčím vyměnit. Přesně tak, anebo se pikuje Hungry Crab, který je občas dobrý, pokud třeba už ty Murloky máš. No ale to je takový Hungry Crab, to je epic, myslím. Pokud tam nemáš na výběr Doomsayer a Pirát třeba, jako ještě k tomu. Tak... To jsem taky viděl, no. Tak to ten Doomsayer je ale pořád lepší. Ale že asi co hraješ, no. Ten, teďka... Já si bych, jako infiltrátor se mi líbí s tím, že je neviditelný, takže ho můžete vyhodit a pak ho vyměnit za nějakou 3-2 třeba. Ale když mám na výběr toho čempiona, mně se hrozně líbí. Já bych se vzal tady toho Vorgina z jednoho prostého důvodu, protože druid má spoustu late game karet, jo, jako je třeba Keeper of the Claw. On ty větší, jakoby větší monstra má. Já bych se v tomhle případě vzal toho Vorgina, protože asi, rychlejší. To je u toho čempiona jako, to jsem, jak jsem, jsme se bavili před chvilkou, ale to se ještě nenatáčel, tak jak jsem hrál toho šamana, tak úplně ten šampion byl úplně boží k tomu šamanovi, přes ty totemy, že jo. To jsem si tam prostě jednou vzal, ale ještě jsem měl spoustu rychlých karet, jakože jsem měl hromadu dvojek, že jo, takže jsem tam prostě naházel armádu, pak jsem to všechno buffnul a Bloodlustem dorazil, ale jsem taky měl jednou. No, teďko je ale... prostě otázka, jestli chceš jít jako rychle, no okej, okay, chceme jít rychle. Vorgina, mi se to líbí. Teďka tady asi akolita. Když já nemám možnost jakoby to buffnout, jak ho využít, že jo? Že, protože pokud ten mi bude mít trošku štěstí, že tam bude mít cokoliv, co dá za 3 damage, tak dostanu jenom jednu kartu zpátky, ale zbraně nemám, abych v nejhorším případě vzal Korzára a doktor je bohužel úplně k ničemu. No to není pravda, protože ten doktor ti healuje tvoje taunty. A on je velmi, velmi dobrý, protože to je 2-1 za 1, je to skvělý one drop.
Jo, já bych tady bych jako hodně uvažoval, tady prostě vem si, co chceš. Buď to Acolyte nebo Doktor, v obojí bych řekl, že je dost dobrý. A jako tam hodně záleží, jestli bych zase u toho doktora řekl, že pokud, že potřebuješ zase nějaký, něco, co bere karty prostě, no co ti dá karty, protože pak pochytáš hodně tady těch jedniček a to jenom vyhážeš a pak nemáš co hrát, jakoby. Tak Ale jsme na začátku, no teprve. když máš dvě karty za jedno, tak to není problém. Ale já furt bych šel s tím Acolytou, třeba mi dojde, nevím, Mark of the Wild. Tady je to jasný druid. Toto je takový all pick, no. Vždycky druid. Ano, jak to bývá v těch seznamech, takový, že vlastně karty, které se pikují vždycky, ať je tam cokoliv. Wildgrowth není úplně špatný, ale to je spíš do Construct než do arény. Tam většinou prostě máte jak malý, tak velký, takže nepotřebujete si boostnout manu moc za kartu. Aspoň podle mě v aréně, jakoby. No a tohle je těžký, jo. A když to budu brát obecně, tak mě teď nenapadá žádný rozumný dvoupik pro druida, no protože žádný nemá. On má akorát Marku a Vrát, pokud si tě podaří to piknout. Takže bych možná klidně vzal ty modloky, no. A ta mechanik je taky, ten mechanik je skvělý do pozdější části hry. Obecně obě dvě ty karty jsou špatný, jako jo, když to vezmeme takhle, protože budeš potkávat hodně mágy No právě, já jsem teďka a chtěl říct, že prostě Roguna, Druid, Mag mi to prostě hnedka zabijou, to ale ty nevadí, modloky. protože Ale ty získám za to čas, já vím. přesně tak a získáváš damage, jo. Takže a hlavně ty podobně jako ty zhrál Magic, ne? Předpokládám. Hodně. No, nevím, jestli říct hrozně, Ne, hrozně, hodně, hodně. jo, Hrozně hodně, asi taky, jo. ale hrozně jsem to hrál, to je pravda. I když nějak mi se občas dařilo, Já jsem tím chtěl ale... říct, že by si měl jít po křivce, jo. Jakoby 1, 2, 3, 4, 5 a tam někde se zastavit. Já právě se koukám, že nemám ani žádnou čtyřkou, ale ty jedny modloky asi můžu vzít, když jako prostě bohužel tam nic lepšího není, protože jediný rozdíl, který tam je, dá se říct, mezi modlokem a tím mechanikem, tak jsou dvě many a tři životy. Přesně tak, A no. potom jedna, jedna, dva, jedna, to To, už je že to je takový, 2-1, to už je kdyby to nic. bylo 0, tak už je to skoro No. jedno, jako no. Takže tady toto aspoň můžu vyjít rychle, s tím, že prostě vlastně mák to bude třeba fireblastovat a pak můžu hrát něco jiného. No, respektive on to musí fireblastovat, jinak je to pro něj minus karta, že jo. To je něco jako když hraješ Rogunu a máš prostě začátek banditi a coina. Přesně tak. No a No. tohle je všechno strašně špatný, z toho nejhorší, teda sorry, nejhorší. Z toho asi nejlepší je ten Nightblade, Taky nad ním který v přemýšlím. reálu dělá aspoň jako něco a za tu jednu manu dává de facto 3 damage, když to nějakým způsobem přeložíme, jo. Když se na tu kartu podíváš pořádně, tak je to vlastně Yeti, který má o život míň a Ale má dá Battle hnedka Cry. 3 damage, jo. Jakoby si jednou zautočí, no. Právě jako Tauren Priestesska Warrior. je jedna z nejhorších, no a Tauren Warrior je moc drahý na 2-3. Priestesska je skvělá do Paladina, protože tam máš spoustu healů a už jakoby dokážeš stalovat tu hru. I v té aréně to pořád stalovat. Tauren No, je no. strašně špatná karta. Říkám prostě za 3 many 2-3, to je Je to což špatný stat. Berserker, který má taunt za manu. Tam se Nightblade. To už je prostě pozdě, jakoby, že kdyby to bylo za 2 many třeba, jo, no asi Berserker, to je takový, no. Berserker je fajn, protože to je za 2 many, to prostě aspoň vyložíš a týpek ještě nemá moc odpověď, že když bude mít smůlu, tak zjistí, že nemá nic za 3 damage. Ale když se dostaneš na 3 many a pak vyhodíš Taurena, tak on už tam něco má, co už dává 3 damage ve většině případech. A ta Priestesska je takový, že prostě jenom, že může léčit jenom hrdinu. Takový, jestli ten Farseer je milionkrát lepší, když chceš mít něco s healem. A jo, ten jasný Tady jediný, Nightblade. co mluvilo proti, tak je, že už máš 3 karty za 5, no. A teď se právě dostáváme k tomu, že No. ta naturalíza upřímně jako není vůbec špatná, jo. Ale taky nad ním přemýšlím, protože když člověk má smůlu a nemá odpověď na nic, jako na něco velkého, tak i když mu dáš dvě karty, tak mu to prostě zabiješ, tu velkou A teď to potvoru je v aspoň. pořádku, tak prostě pokud jsi na konci hry a oba dva máte 5 karet v balíku a ty mu tím zabiješ Ragnarose, anebo v aréně klidně třeba Maligosa, což jsou takové jako vtipné karty, tak se to pořád hodí to zahrát, no. No, protože Spice Bros mě ta, se mi líbí, že jakoby 4-6, to prostě oproti Nightbladeovi to má dva víc životů. Bohužel Enrage je pro druida k ničemu. A druhýho Nightblada už nechcem, protože už máme pomalu jakoby dost pětkových, a když tak chceme jiné pětkové, lepší. Případně Innervate. No, že asi Naturalizace je jasná. jedno to vzít aspoň na Cult Master, že to
No a tohle je dobrý, protože nám dorazil jako 4 a 3 pick, i ten Dalaran Mage, který se tolik nepikuje, taky velmi dobrý. Nicméně... Nemám žádný spell ještě. Zatím no, jako musel by si s tomu dopikovat třeba dva vráty, nebo třeba swipe a něco. A to je fakt jo, ještě Starfall je velmi dobrý. A to je fakt je hodně zácný, jako to je ta rare, no to. No. A teďko je ještě příjemný v tom, že ten Cultmaster ti dělá synergii s těma murlokama, jo, což jsou další karty navíc. Pravda, pokud se mi to podaří vyhodit správně. A ještě se mi to líbí s druidama, protože například takový Demolisher se většinou říká, že Demolisher se pikuje jenom, když máš nějakou postavu, která prostě hraje přes Heavy Taunty, což většinou bývá druid. Že prostě tak, to kryješ něčím. Tak. Já mám třeba zkušenosti, že Demolisher je skoro victory karta, protože většinou soupeři ho nemají jak zabít. Mně se teďka stalo, vlastně to bylo teďka v tom posledním díle, aspoň z mé strany, 49. jsem si začal první hru proti Priestovi. To začal, tam bylo Shield Bearer, vyhodil tam Master Swordsmitha a pak vyhodil ještě toho Demolishera. A já jsem byl, teďka myslím, Roguna a prostě jsem se nemohl přes toho Shield Bearera dostat, který se ještě buffoval. Mhm. A on furt si to léčil, že jo, prostě. A já jsem potřeboval dát jednu za čtyři a to jsem s Rogunou prostě nedal v Idli. Když mi nedošly karty, že jo. A on prostě mě takhle umlátil, než jsem to probil, tak jsem měl 12 životů a prostě žádný karty pomalu. Vezmu toho Cluedmastera tady, v tomto případě. Teďka otázka, já bych to viděl na toho Spellbreakera, protože Lord of the Arena není dobrý, nebo se nepovažuje, kvůli tomu, že to je za 6 many taunt s 5 životama. Silverhand Knight je dobrý, ale my chceme tu křivku manovou. No to je problém v tom, že Silverhand Knight je jedna z nejlepších karet za 5 man, protože to je v aréně to v praxi můžeme považovat za 6 many, za 5 many 6-6, jo. Když to porovnáme, no. No ale problém je... se líbí ten silence, jako to je důležitý v aréně, ten silence hodně. No ale chceme se držet po křivce, jak si říká to, že Spellbreaker je v pohodě. Co jsem viděl Kripariana, tak on teďka, jsem viděl nějaký videjko, na který mě myslím jeden kamoš upozornil, že on dá se říct trošku upravil ty karty a jedna jakoby, že o hodně posunul Pinsight Summonera, myslím na druhou, jakože ty nejlepší, dobrý a taky vlastně tu křivku, tak v druhém z nejlepších, to je jakoby tam měl Pinsight Summonera danýho. No ale tak nemá vedle toho Mind Control Tech, jo. A ten Mind Control Tech je za 3 many 3-3. To je taky pravda, ten je taky dobrý. A tam je totiž strašně důležitý pořád, že to je za 3 many 3-3. A takovýhle karet je málo a to je strašně silný, když to vezmeš, jo. Nemluvě o tom, že ty si to většinou toho Mind Control Techa necháváš proti nějakému agru, pokud ho potkáš, no a pak to tam dělá bordel. No, to je mít jakoby za 3 many Mind Control plus ještě potvoru navíc. Přesně tak, no. A podle toho, co ukradneš, jako to, na to štěstí je, ale já spíš teďka přemýšlím, bohužel, asi to bude ten Mind Control, tak, protože Pinsight Summoner je takovej, je to že to vyhodíš, jako kdyby to náhodou přežilo, tak musíš potom přemýšlet dopředu, jak to využiješ, prostě buď to hodíš coinou, hnedka první kolo, a pak hodíš něco za 3, anebo prostě to vyhodíš ve druhém kole, a pak můžeš hodit něco za 4. Ať kam přemýšlíš, jaký máš trojkový a čtyřkový karty, které by za to stály se o to pokusit. Máme to vejš, no. Tohle to myslím, že je ničemu. Tady bude Mind Control Tech. Tohle je jasný. Tam je to ta Zdingo. Jeden z nejlepších taunterů vůbec ve hře. Já si pamatuju, jak vždycky medvěd býval zajímavý. Vlastně šici, jo, taunty, za začátku to medvěd, a pak se zjistilo, že za 3 many 3-3, fuj, to nikdo nechce. No, protože když to třeba porovná s tím Mind Control Techem, tak to je karta, která ti dokáže dát brutální karetní výhodu, jo. A ten Grizzly jediný, co dělá, to, že tam stojí. No, a tohle to je dost zajímavý, jo. Tady je to buď to Sova, chci jako jít do dalšího Silencu, anebo si fakticky klidně vzít ten Bile Growth. Právě přemýšlím, protože máme tam ty 4-5 many, jako docela, už se nám to tam zvyšuje. Takže když prostě se mi to podaří v tom druhém kole dát, tak mám v dalším kole 4 many a můžu něco zahrát většího, třeba toho Gazjinga hnedka. No, tohle je těžký, protože v aréně se taky klidně může stát, že ten Bile Growth bude prostě totálně jako mrtvá karta. Já bych se vzal tu Sovu. Asi jo, ty Silenci jsou jedna z nejsilnějších jakoby battle cryů, co se mi zdá v aréně.
Že vlastně tam se hodně potkáváš lidi, co jak tam mají ty náhodný jakoby ty karty, které se normálně nehrajou, třeba jako občas jo, ale takový, já nevím, přijde Paladin, Blessing of Kings, ten prostě Mark druhý, co dává plus 4 jakoby do útoku nebo tam to. Mark of the Wild. Jasně. To není, to je 2-2, já myslím ještě ten druhý. To je Mark of the Wild, ne? Nebo to je Power of the Wild? Já se musím podívat. A teďka přesně nevím, že jeden za 3 many ten buff, jak dává plus 4 dopředu nebo 4 dozadu s tauntem. Mm-hmm. A pak je ten plus 2 plus 2. Power of the Wild je, myslím, jak to dává plus 1 do všeho. Power of the Wild je ten 3-2 panther, mm-hmm, který jo. Přesně dělá tohleto, ty, tak to já se musím podívat. Já myslím, že to je nějaký mark, ale... Jsme říkali Mark of the... Power? Nebo Mark... Myslím, to Mark of Nature. Mark of Nature. Mark of Nature. Vezmem teda tu sou, já mám ty silenci opravdu rád. I když bohužel ta sova dá se říct, je potom hnedka mrtvá, ale pokud mi to něco zachrání. Tady toto je... osobně Vargolem. Protože bohužel to nic nedělá, ale oproti tomu ostatnímu za 2 many se mi nelíbí grunt. Naprosto v pohodě. Prostě Vargolem je karta, která je velká a ty nemáš no, na křivce ale nic. Ale Ogre je lepší. Ogre je 6-7 za manu levnější. Tady to tady je bohužel, jako když je to velká potvora, tak manově není úplně tak výhodná, jak některý, který jsou lepší trošku, ale tady Ogre z tohoto je výběru... Lepší. Má by být sranda s Murlockama, Oracle. Ano, ne. To určitě ne. No... Tak to je určitě roár, určitě roár. Určitě jo, jakoby takhle, já jsem přemýšlel na Yetim ještě. Prostě no. Yeti je taky takový, že úplně prostě skoro jasný pick ve většině případech, ale... No zase, ty potřebuješ hrát po křivce a to, u tebe to pak dopadne, takže tam budeš dávat Cenjin, Yeti a máš jakoby jednu zahranou kartu za kolo. Fore v tom, že ty ještě nemáš skoro žádný spely a ten roár tam dělá velký pravda, rozdíl. Pravda, spely no. A hlavně tam máš auxiliáře, takže... Právě, jo. Dobrá volba. Tady je ten Ogre, protože... A určitě bych ho vzal. Když se na tím zamýšlím, jako pokřivce by bylo dobrý Geomancer, bohužel nemáme ještě ty spely, takže... Pokud to moc třeba Aghul, je, to se fakt podaří málo kdy a ne. Tak Ghula třeba... jedině, pokud ty ostatní jsou špatný, jako ale... Já bych třeba řekl, že Ghul je velmi dobrý, protože skoro pokud je to 4-3 za 3 many. A super se to musí zbavit rychle. Pokud nicméně... v tom kolem traduješ, to je pravda. No, což prakticky pořád. Když to zase třeba porovnáme s tím Mind Control Techem, tak bych řekl, že ten Ghoul je lepší o něco málo. Ale zase záleží na situaci. Ale je fakt, že za 6 many ten Ogre je prostě... Ogre je jeden z nejlepších. No, to je top pick. Jako no. Tady je swipe. No, tak to je platí zlatý pravidlo, kdykoliv můžeš vezme swipe. Potom, raději bys asi vzal toho rytíře, že? Toho z tom... Wind Knighta, než jako, Codemastera. Jako po tom swipeu? Ne, jako kdyby tam nebylo swipe, tak řekněme, kdyby tam bylo něco třeba blbýho z těch dvou, Codemaster, Knight. Asi toho Knighta, že jo? Jakoby asi určitě Knighta. Určitě Knighta, protože to je reakční karta. Okay. No... A teďka bych vzal už ten Grout. Taky na těm přemýšlím. Ogre je moc pozdě spell damage a silenci máme, takže... Na těm manově to vypadá dobře. To začíná být zajímavý. To se totiž začíná se z toho stavit Phoenix Druid, jo? Constructed. Protože tam máš ještě pořád toho aukcionáře. A tady je otázka, jako jak moc rychle to chceš hrát, protože ty tu máš velký potvory za 5, za 4. No, velký. Poměrně velký. A jako ono se zahrát ve čtvrtém kole Ogra, to je průser, jo? Na druhou stranu, ten klo ti dělá hroznou výhodu v tom, pokud ti super zahraje třeba v prvním kole Jugglera, nebo nějakou podobnou blbou kartu, jo, tak to řeší tu situaci. No, od toho tam mám jakoby, dá se říct, Vorgena, pokud ho budu mít na začátku, no. Jako no budu doufat, že ještě... Vorgenky nevíš řešit Jugglera, že, když ti ho trefí. Tak když já vyhodím Vorgena a on pak vyhodí Jugglera, tak ještě nemůže vyhodit další potvoru. Tak když tam budeš pít Vorgena, tak ti tam nehodí Jugglera. Proto nepotřebuji klo. No jako klo je fajn, ale tady bych možná šel do Innervatu, abych určitě. Prostě se vyšlápnul na ty čtyřkovi, jakoby třeba v prvním kole, když budu mít štěstí. Jako aspoň jednou, dvakrát ne. Innervate je skvělá karta. Aktuálně. No, tady toto je nepříjemně, trošku... No, asi toho strašně, Raidera. Mně se strašně osvědčil Late Reader, ač je pravda, že třeba celý tým Doge House ho hodnotí strašně jako nízko, tak mě ta karta vždycky prostě dělala hrozný rozdíl. Zase nevím, jak jakoby k
druidovi. Jako k Murlockům by to bylo dobrý, pokud přežijou. Ale mně se zase líbí, že nad tím Raiderem bohužel nevyužiju tu jeho schopnost, ale je to 2-3 za dvě many. Já mám hrozně rád v arenách radši potvoru, co je 2-3 než 3-2. Protože většina, já už jsem to taky říkal, jak mě to zopakuju, že většina charakterů, no těch postav, má, dá se říct, potvory, co mají třeba charge, anebo spely, které dávají spíš 2 damage než 3. Jako málo kdy potkáš něco, co dává za 3 damage, jako třeba například jakoby ten rád, ale pak tam máš jakoby, řekněme, Holy Smite, a Slam, Backstep a takový vidle věci, co ti prostě zabije hnedka, že jo, tu 3-2, ale 2-3 to prostě přežije, tam je ještě blesk třeba od šamana, ale... A ne, já nevím, jestli toho Riddla vůbec využiju, protože bohužel za 3 many je to jenom 2-2, pokud tam už něco na stole nemám předtím, tak to není moc dobrý. Hele, já asi budu aktuálně souhlasit s tvojí ideou toho Raidera. Protože je to dvojdrop. Hodila by se mi něco, protože tam mám jenom zatím Murlocky a Sova je reakční. Vezmi ho, vezme toho Raidera. Toho Raid Leadera bych vzal třeba k Šamanovi, nebo něco, co prostě má nějaký potvor, že jo. Tak a teďko se ukázalo, že jsme měli zjít ty Murlocky na začátku, ty jo, protože to už je čtvrtý Murlock, ty jo, no pátý dokonce. No a Mind Control tech, tam není co řešit. Já jsem ještě pomalinku, jakoby, kdybych nechtěl jakoby hodně moc techat, kdyby to třeba bylo moc vysoko, tak secretky pro se dá využít. Když potkáš někoho, kdo má ty secrety, tak ti to aspoň nabije a furt je to jedna, dvě jako za jednou. Ale daleko lepší je, když už bych bral nějakou jednu dvojku, tak bych bral toho Bloodseal Raider, toho Raidera, který sundává durabilitu. Jo, o tu jednu durabilitu, to je docela sranda, no. Ono to je totiž hrozně zábavný, protože prakticky každý paladin, který zautočí s tu vepnou, tak zautočí první kolo. A tomu ji pak sundáš. To má většina postav, no, že prostě to má dvě nabití a hnedka bouchnou a zbyde jedna. Tady je taková otázka, chci late, anebo si chci vzít seržanta? Chceš si vzít barka, protože se to blbě zabíjí. Právě, jasně. Nehraješ proti paladinovi. A seržant je ti tam, nemáš dobrý cíl na seržanta. Asi ne, no. Ale máš innervate. Co já? Určitě proto. Já ještě jenom přemýšlím, že potřebuju něco, co dává aspoň ten jeden rád, by se hodil. Protože mám všechno, co dává jen 2 damage, takže pokud potkám nějaký 2-3, ale zase mám schopnost, takže... No, tady je ten jasný klop, pěkně pománě. Medbomber by se taky dal využít jako do arény, ale pokud mám klop, tak to je jasný. A už dvojdrop máš, takže nepotřebuješ. Další Murlock. to je fakt už jako vtipný tohle. Ok, teďka otázka, já bych to možná, jak jsme říkali, že druid může dobře defovat, tak možná i Demolishera. Protože Twilight Drake taky není jako špatný, protože než se dostanu na 4 many, tak většinou to nevyhážu ty karty, takže on to třeba taková 4-5 bude minimálně. Jak jsme se bavili předtím, jestli spustil to video, tak já prostě mám ideu, že Demolisher je takovej malej Ragnaros. Aréně. A upřímně, já už jsem přesně se, teďko se přesně vybavuju v hlavě tu situaci, kdy jsem zahrál Innervate a Demolisher. Hej, teďka jsem na tě přemýšlel, že jaká by byla sranda, bych prostě začal první kolo Innervate, Demolisher no. A dělej prostě, něco. Ty to prostě nemáš, jakoby, jak pořádně zabít v té aréně, prostě... 4 životy jsem zabíjí těžko, 3, to ještě se dá, to třeba takový backstep a tady to dáš, ale 4 už je moc. Tím nechci říkat, že ten Twilight Drake je špatný, ale ten Demolisher je zajímavý, protože ty tam máš, koukám, nějaký taunty, 1-2. No, je to takový pofidérní, no. Jako ještě balík, tam máme nějaký karty, no. Ten balík není tak dobrý, aby ten Demolisher se tam tolik užil, ale zase brát si Twilight Drake, tyjo, jako... Není, já zkusím Demolishera. Je to víc funny. Tady asi toho Bombra. Čuník je... Čuník, nehraje Huntera. Pro Huntera jedině, například jsem chtěl jíst. A Panther se nám nehodí do křivky. Ten Bomber určitě. Určitě. YOLO Bombra. Tady... Hele, já mám nápad, vezmu Shieldbearera k tomu Demolisherovi. Pokryje to nějakou damage a mám další jedničkový aspoň drop, protože zatím mám jenom jeden. No ale ono je lepší si toho Farseera, protože tě můžeš healovat i větší monstra, jo. A hlavně je to zase, je to zatřemaný 3-3, jo. Taky dobrá, já jsem přemýšlel k tomu jakoby
do taktiky k tomu Demolish. Jako Farseer, jo, to je rozhodně dobrá, akorát jsem se trošku jakoby díval prostě, že na jednu manu můžu hrát akorát Worgena. Ono zase mít jako taktiku okolo jedné karty. Je pravda, že to není špatný ten bearer, jako, teda bearer, ten bearer. Jako já neříkám, že ta karta je špatná. Je to prostě ve smyslu, tak one drop, tak něco k tomu a už soupeř má jakoby problém, protože opět to má 4 životy. Na druhou stranu, hraješ arénu a pak se ti klidně taky může stát, že ti ten bearer přijde ve čtvrtém kole a ta karta je k ničemu pak, jo. Pravda, no. Tady to mám problém třeba, když jsem měl dva innervaty v aréně a prostě, no a jako když třeba hraju jenom konstrakty, mám dva innervaty, tak mi dojdou, když už mám žádnou kartu, jeden innervate, druhý innervate taky, super, dvě kola na nic. Přesně tak. Vezmu to Farseer je jako super karta, tam není moc co řešit. Tak, teďka tady malá otázka. Gnomish Inventor není špatný, protože tam mám tu věc s tím, že potřebuju něco, co tahá karty. Power of the Wild se může, jakoby, je to za dvě many 3-2, anebo můžu tím buffovat, takže taky hodně užitečný, anebo druhý claw. To je jasný Power of the Wild, protože to má dvojí použití. Okay. Dle mýho názoru, no spíš trojí použití, protože ještě tam máš pořád toho aucinaře. A teďko ještě schválně ti přišel ten Violet Teacher, který se do toho hodí taky. Právě no, teďka nad tím přemýšlím. No. Víš, to... jak funguje Power of the Wild a Teacher? Jo, já vím ten token, no. Já vím, jak to funguje, když mám Violet Teachera, zakáz tím +1/+1, tak ona jak vysamoní, tak to už je 2-2 rovnou. Tak jasně, že víš, jak to funguje, jsi Rikitan, ne takhle. Tak. Nebo já vím hodně věcí. Pořádku. Asi druhý klo, když asi, je to... Asi určitě. A nepotřebuju. My jsme měli brát ty Murloky, ty vole. To není možný, to je třetí Oracle. To bylo tak silný. Worgen. No, jako nikdy se nechceš brát druhou naturalizu. No, to ne, to už je moc. Rifleman taky ne. Rifleman, ty tam neřeší nic a je to zase opět je to 2-2 a ten Worgen je skvělý. Občas je tam dobře využitelná ta jedna damage, jako občas si řekne, že jenom tu jednu damage potřebuju. Ale, ale ne, Worgen. Ten Rifleman se fakt bere jenom v případě, kdy tam prostě nemáš co. Je tam hlavně, třeba Murloc třeba místo toho Worgena, tak jedině. Já ti vysvětlím, proč se ten Rifleman bere, jo. Máš charaktery, který prostě nemají jak tam dát tu jednu damage. Ty máš druida. Já to mám, no. No, to je kvůli tomu. Wow, tak tohle to je hodně zajímavý. Bite? Asi ty bite, vole. Druhýho auctiona nepotřebuju podle to ne, mě, Demolishera už mám, takže asi bite, protože to můžu buď s tím kombit a... Ale když já se na to dívám, já nemám žádnou epic. Mám jenom nemáš. Pár rarek navíc. No ale máš jako skvělý, máš skvělou křivku. Ale jako manově je to pěkně, no. Ten bite je asi nejlepší, to je zabíjení jako kráva. Tak nakolik to typnem, Merky? Jak to vidíš? Takže typovačka, jo. Čekaj, jak já se na to podívám, mám jenom jeden swipe a jednoho druida. Mám trošku... Mám něco do litu, mám něco do idly. Mám tam silenci. Typl bych to tak... Přemýšlím, jestli 7 nebo 9. Nechci říct 8, 3, tak řeknu 9. Tak já řeknu 8. Ok, vidíme. Tady u toho to jsem, já většinou jakoby, jak už to projíždím rychleji, tak to většinou mi třeba trvá aj jako 10 minut u mě, ale jak tady mám někoho, tak se o tom dá aspoň jakoby víc bavit, protože každý má jiný systém, jak pikuje karty, že jo. Tak je pravda, že to je určitě menší, jak to vysvětlit, menší... rozdíl mezi tím, jak třeba lidi pikují magicové karty a Hearthstone, protože Hearthstone má pořád méně karet. Daleko méně karet. Nicméně, už jsem jako narazil na spoustu lidí, kteří pikují prostě úplně jinak, jo. Je to hrozně zvláštní. Toho Sanjita bych se nechal. To je přemýšleno, takže můžu mít smůlu a dostat úplně ještě něco dražšího. Ale zase tam jakoby těch už moc dražších nemám, abych to dostal Máš zpátky. To krásně po křivce, já bych si nechal akorát toho Gina a doufal v nějaký... Doufat, že dostanu něco, no, z těch dvou. Samozřejmě hraješ proti mágovi, jo, klasika, takže... No, to je trošku nepříjemný. To je tragický, to je fakt tragický. Tak no. Teď bych to už línul, jako. Ne, to je pohoda, je to jenom mage, tam nic nedělá. No, říkám.
Co to je? Za jedna damage. Tu máš. Třeba hraje Giant. Pak to na tuhle zase bude zajímavé. Že bych to hnedka... Mně se hodněkrát už aj stalo i v aréně, že prostě přišel Mana Wyrm, Koina, Mirror Image a mohl jsem se jít klouzat celou hru. Já to vidím pořád, tohleto. Pořád, prostě. A to fakt řeší jen ten swipe, ty. A to je hrozně drahý, jo. On tam pak potom začne ještě hácet ty ostatní, pak tam hodí ty jo, Berserkra, nebo jo prostě... Frostbolt, tu Sorceressku, tu 3-2, to ještě zlevňuje. A pak jde prostě do ksichty. Tohle je hrozlivý, ale asi bych to zahrál. 3-2 hnedka. No ty potřebuješ nějakou prezenci na tom stole. No prostě... Jako typnu si, že to schytá Frostbolt, jako. Tak tím líp, jako, tak to je dobrý cíl pro Frostbolt, tohleto. Buď tam zahraje nějakýho toho Koina Elemental, nebo nějaký čtyřkový drop, třeba taky Gazjinko například, anebo Frostbolt podle mě. Mhm. Když budu předpokládat. Nebo Crusader. Teďka přemýšlím, že bych vyhodil Gazjinka a nechal to být. Asi jo. A pak, bych to zabil schopností. Až to jakoby jednou hitne, až si dá pryč Divine Shield. Počkej, já to spočítám. Co počítáš? No, počítám, jak nám to vychází, protože já počítám, že další kolo bych prostě vyhodil Worgena nebo co přijde, protože já vím, že by se hodil hnedka 4-6 medvídek. Tady je přesně ten problém v tom, že ty jakmile dáš pasivku a Worgena, tak on ti rozbije tu 3-2. A ty máš na stole Worgena, který ho ti zabije pasivkou, takže... Počkej, jakože říkám, že vyhodím Gazjinga. No, ale zautočím. Face. On mi zautočí a buď něco jako, já nevím, co může zahrát, konovko, nevím co. Já to dalším kole zabiju, takže pokud nic neudělá, tak tam furt mám 2x3-2. A ještě Worgena. Protože já se jako co jinýho hrát jako. Jako vyhodit Worgena a nech zabít tu 3-2. No, je tam další ještě varianta, to, že bys to zahrál, že bys si mu jenom dal damage a šel face. Chápeš? Já zkusím podle bys jakoby staloval. A nevím, jak to jako myslím, jako že bych dal jakoby faceu, on by to vyměnil se Scarletou a pak bych další kolo dal toto a stejně bych nemohl nic hrát, byl bych na tom stejně. Vlastně ještě Worgena, možná Worgenem bych to mohl. Narvi to tam. Auč. No, to je dobrý, to je dobrý. Trošku jako dostanu damage, ale mám co hrát. Prostě ovce, za 2 zabit Scarletu, za 3 do něho vyhodit Worgena. Worgen, jako Raging Worgena. Jo, zabij ho, normálně zabij ho pasivkou a pasivku a ovcí a vyhoď Worgena, to je krásný. Tohle je dobrý, pokud nemá něco jako plošný. A další kolo mám druida a druhýho Worgena, když tak. To tady je přesně vidět, jak jdeme krásně po křivce, jo. Že to fakt to jakoby dělá hrozně velký rozdíl. Protože ono se zdá, že on má jenom drahý karty na ruce, no. Teď. A bude na to muset nějak reagovat. No, no. Někteří dokonce už jsou jakoby tak zoufalí, že třeba do toho hážou i ty fireboly, jako do takových karet. Tady bych asi možná dal bite, osobně. Jako první, co mě napadlo, určitě, bylo prostě bite. Určitě bych zahrál bite. Vůbec bych jako neřekl, že to je špatný. Protože to je přesně jedna za jednu a ty mu dáš ještě 6 damage. Právě no, jako začnu dávat armor. Pressure. A nechci ani filtrátora, i když... Nechceš, vedeš, pořád vedeš, nepotřebuješ ho tam dávat. Takže bych ho vyhodil mezi ně, ale asi ne. Jako kvůli Cold... Třeba Cone of Cold. Cone of Cold, maybe. No, já bych si spíval toho Blizzardu, ale... Právě taky přemýšlím, že na 6 manách by mohl být Blizzard. No, tak... Zase vezmi si, že ty jakmile ho tam položíš, tak máš na ruce jako jednu kartu, jo, o naturalizu, takže... Ty se pak nemáš jako jak dostat z toho, když on ti clearne stůl. To je u mě nepříjemný, no, proto se bojím, že
když on skoro nic jiného neudělá, tak nemusím nic vyhazovat. Protože já tam vždycky začnu vyhazovat s představou Flame Strike nebude a pak tam jenom přilítne. To bude určitě tyjo, ta ice bariéra. Pokud to nebude Vaporize, tak to je Vaporize. No a teďka bych se vůbec nebál si líznout dvě karty. Za něj. Jako takhle, no. No, protože... Já ještě přemýšlím, co když je to Mirror Entity. Že bych musel dát Silence, aby on nevytáhnul kartu. Mirror Entity je blbá, to jako rozhodně já se bych hrál Silence, no. Jakože... Buď prvně obětovat, jakoby... Ne. Můžeš tam, nebo můžeš tam... Můžeš tam položit tu sovu mezi ně, silence note mu to a zautočit za 6. Je otázka, co tam má. Já bych se radši líznul. Protože už jsi skoro v lejtě a máš tam jako docela veliký karty. Já si přemýšlím, že pokud by to byl Mirror Entity, jestli bych to neměl vytankovat třeba tím infiltrátorem, aby okopíroval něco takového, než to okopíroval. Fajn, tak začni tou entitou. Začni tím Borgenem, ok. Zkus to. Výborně. Dobrý odhad, ty. No a to je změna. Počkej. Tak tím pádem bych šel asi face. Já, protože by mi to pak zabalo toho kurt monstra, co? No, jdi face. Jdi face. A dej si taunt. Taunt? Což přijde tam flame strike. Tak mu dej do jedna. Dej mu za jedno do hlavy. Mně se nelíbí ten flame strike, to si hrozně o to říká. To je pravda. No ty máš teďko na ruce kolik damage? 6. Jo. 4, 6, 8. No, nemá nic. Jsme v pohodě. Mám vlastně 8 a Worgen asi přežije, pokud nemá AOEčko. Což jenom Arcane Missa. A ještě tam, ale. Máš na ruce Silence. Pokud tě obojí zabije. Worgen, počkej. Tobě přežije Worgen, jo, ty zase nemáš tolik many, abys to mohl zahrát obojí. Ne. On podle mě... Worgenem zabije 3-2 a zaútočí 3-6 do mě. Vlastně to nesmí zaútočit do mě, to je špatný, když zaútočí do mě. Říkaj, když... Fakt, on... Ne, musí zaútočit Worgenem. Ale do mě. Cože? Tak mu dej mu prosím tě well played jako jo, za tohle, tyjo. To bylo fakt špatný. Já teďka přemýšlím, jestli ho můžu zabít. Teď je mrtvej, ne? To je 6-8-10? Je to tak. Dáš tam ne. Druida a Savage Roar. Není. Dám mu jenom za 8. Ale ty vlastně máš... ne. Jo, vlastně jo, já to... Tyjo, já jsem nemyslil Lethal! Ty vole. Já jsem totiž počítal, že... Počkat, to už se mi dlouho nestalo. To... Já zabiju Worgena. Rikita negriluji. Za 3 toto, 6, 11. Počkej. Za 11 mu dám. Počkej. Já zabiju se sebou Worgena. No. Toto je 4, to zabije toto. Toto bude 6, toto bude 5. Dám mu no, za 11. Dobrý, vychází to. Super. Taky nemyslím. Taky nemyslím. Náhoda. Nějaký náhodě aktivuje Rikitan. Tak, dej to tam. Tak to je 1-0, no. Tak ještě 11. Jo, to my to máme pokřivce, dokud nezačneme potkávat takový ty fakt jako random balíky, který mají třeba 5 swipeů, jo. Proti tomu se hraje fakt špatně. To mi povíde. Jsem potkal balíček, ten měl 4x rád. Jsem cokoliv, co jsem vyložil, tak to bylo jenom rád za 3, rád za 3, rád za 3. Všechno umíralo každým kolem. No to je taky tragédie, my nemáme žádný vrát, jako jo. To je ono, to je právě proto nemůžu říct třeba 12 jako výher, protože já očekávám, že potkám někoho, kdo má lepší balíček prostě. A nebo jako štěstí tam v té aréně moc jakoby úplně nehraje. Nebo se potkáš fakt jak prostě konce kračka, meč a tady tyhle věci jakoby. Wow, MIM, ty si udělali Hearthstone team. Mimaři, jo. Někdo nějaký známý jméno? No Ignite tam hraje. To osobně neznám. Potom tam hraje Disjay. Disjay to je člověk, který hrál v tom našem late game, late night cupu. Velmi dobrý hráč.
Já mám rychlá otázka. Farsír chci nechat takhle brzy. Moment, já se musím podívat. Ten Porgen je takový fakt jako divnej. Chceš to nechat, protože ty tam těch trojdropů máš tuším málo. Musím trošku nakopnout tu hru, to moc pomohlo. Tohle je krásný. Aspoň to víc vysvětlím hru, to je cool. No, tohle je krásný. Že vlastně, Worgen je v pohodě proti mágovi, protože... Jo, jasně, dej ho tam. No. Vůbec bych neřešil. Protože on ho nemá jak zabít, jako jedině co jsem vždycky říkal, taky on to nemá jak zabít a pak jenom si řeknu Arcane Missiles. No, nebo třeba taky jako mana mirror image, ty. No a teďko záleží, jak moc chceme být rychlí, jestli tam chceš dát jako tu pavru. Teďka přemýšlím, jak mi to vyjde, když to hodím teďka, budu mít 3, 4, coina, 5 druid. No ale já bych ty možná ten crowd vůbec nehrál, nechal bych si ho až na konec hry, tyjo. Protože, kolik že jsi to říkal, to je 3 příští kolo, no, coina a druid, jo. Budu mít druida další kolo, když dám. A ty si ho pak vyhluješ tím... No, pokud mi do něho nehodí fireball nebo polymorph, tak si ho můžu healnout a tradeovat. No, jdi do toho. Zkusíme to. Takže já nemusím nic dělat jako teďka. Já nebudu ani s Worgenem útočit, protože já si tím kryju nějakou 3-2. On musí zahrát něco silnějšího, abych mu to prostě dobře nevytradoval. A to tam bude druid už. A nebo prostě můžu do něho zaútočit a získat kolo tím, že on vyhodí Fire Blast. Teď je otázka, na který z těch dvou úkolů ho chci mít. Ukonči kolo. No, já se nechám, no. Spíš nad tím přemýšlím. Toho Worgena? No jasně, já bych ho určitě nechal. No, tohle není ideální. Je, takhle to řeší všechno. Krásně. Co? Že takhle to řeší. Tím zabiješ toho golema. Ale já bych teďko šel do toho druida. Do toho druida. Tak aby do něj šel. A pak si ho vyhýluješ. Superb. Uvidíme, co udělá. Fakt jedině polymorph nebo fireball, jako jediný, co mi teďka naštve. No, ještě frost, teďka jsem chtěl jít ještě frostbolt, ale to musí aspoň zaútočit s tím harvest golemem. Takže nám to vytraduje a ty si ho pak zabiješ. Takže furt je to jakoby decentní. Takže já ho můžu jakoby zabít se schopností a vyléčit se. Jako vyléčím jenom dva životy, ale... Na co jinýho mít potom? Vyléčíš? Jo, vyléčíš, to máš pravdu. Jo, asi bych do toho šel. Protože nemám jinak co jinýho hrát. Zatím mám situační karty teďka. No hlavně těch karet máš málo, jo. Právě, musím... No. To teďka chytat něco většího. Herdin šel streamovat, ty jo. No. To je taky člověk, který rozbalí jednu legendárku a ví o tom celá republika, ty vole. Něco rozbalil? No, on rozbalil jednu Gromaše a ty vole, to video oběhlo, ty vole, snad úplně všechny. Jo, tady toto, to je starý hodně. To je no, tohle je divný, protože je stealth. Takže... Přemýšlím, jestli si je prostě nemám buffnout a jít mu po ksichtě s oběma. Já bych asi šel za 3 do ksichtu a za 1 do ksichtu a počkal. A nic, jo, jakož furt všechno nechat. Protože ty máš potom na ruce bite za 5. No já vím, o tom bite vím, že můžu dát za 5, ale on to spíš vytraduje něco. No tak ti ale i když to vytraduje, tak to vytraduju s tím a ještě vyhodím, jo. Vytraduješ jednu z nich a vytraduješ to s tou druhou, případně mu to vytraduje přes sklo, takže ty tam pořád máš co jakoby řešit, no. Já spíš přemýšlím, když to vytraduje s tím, vyhodím Cloudmastera, ještě si vezmu kartu za Worgena a zabiju mu to. A ten Worgen konečně k něčemu bude. Tak víš, jak se ho musí bát. Taky, že oh my god, Worgen, nemůžu vyhodit žádnou 3-2. Ne, healer. Ty vole, no tak to je na bite, tohle asi. Škoda, já to vymyslím, vydrž. Já to vymyslím, no tak můžeš tam dát toho Cloudmastera. Počkat. Bum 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 bum. Můžu dát Savage Roar, zabit Tigra, dát si Claw schopnost zabit tu 4-5. Ty vole, anebo taky můžeš zahrát Bite a zabit mu tu 4-5 a počkat. A nechat si dát potom ještě za 5 s tím Tigrem. To můžeš, no. To můžu?
A on pak ještě zahraje další potvory, jak já nevím, jestli mu tam chci nechávat, protože zatím nějak potvorovou výhodu nemám, abych využil Savage Roar. Je to chceš jako zahrát, jo? Že bych to asi zahrál s tím, že... Přijdeš po toho Cult Mastera, to je minus jedna. Co, napřijdu. Na to není mana, abych ho vyhodil. Nebo co? Já si tím myslím, že zahraješ Cult Mastera, zahraješ Roar. Ne. A tím by si přešel od toho... Jo, zahraj ten Roar a zabij mu to obojí. Roar a Klo zahraj. No, to jsem myslel. No, tak to jsme se blbě pochopili, sorry. No, zase já mám blbě... Říkám, že já bych říkám potom... Potom někdy později. Schopnost. Tohle je super, no. Akorát pořád mám minus dvě karty, no. To je prostě... Teďko se třeba lizu toho aukcionáře, tak jsme úplně v pohodě. Ten by se hodil, no, docela. Nebo třeba, nevím, toho Barka, teda Iron Barka. Já jsem tak strašně dlouho nehrál arénu, ty. Si zahraj. Ty, ale já nemám důvod, já už všechny mám. Já Vlastně ty máš všechny karty, pravda, ty jsi... Všechny... Já mám všechny, já potřebuji už akorát ty goldový karty. Jo, goldový, to je that try hard. Ty dát dát tak. Ty mi něco říkej, ty vole, s Challengerem. No. Já jsem počítal, že jsem do toho nedal ani jeden gold. A celkově mám asi přes 300 balíčků už. Jakoby. Tak ty mi něco říkej o tryhardu, ty vole. Jako já jsem se podíval na svoje staty. 1300 výher v aréně, 1300 výher v normálním modu. Když jsem to přepočítal na to, kolik z arén jsem průměrně dal výher, a za každou jakoby máš jeden balíček, že jo, to jsem ještě nepočítal goldy. Potom ještě goldy, kolik jsem získal z normál modu. A ještě jsem nepočítal questy do toho, že jo. Tak goldy jsou gratis prostě, arany jakoby rotuješ, protože prakticky pořád se ti to vrací zpátky. Takže říkám, prostě nedal jsem do toho nic a vytahal jsem jakoby asi 300 balíčků, jsem prostě otevřel. Hele, já bych tam dal ogra a pasivku. Asi no. Je to hrozně špatný, ale tohle bych nehrál. Asi ne, no. Hodila by se 3-2, jakoby na... On to teďko musí zabít, takže se toho zbaví, jako pokud se toho zbaví, tak tím líp, protože má polný field. Jediný problém, co by bylo, kdybych tam jakoby vyhodil ten Power of the Wild, takže by hodil třeba klidně i Flame Strike na dvě potvory. Ale tady je ten Fireball, no, to... Proto jsem chtěl ještě něco navíc, akorát jsem prostě nevěděl, jestli má Flame Strike nebo Fireball. Tohle to vyřešíme sovou. To se dá vyřešit, co ano, aby to neotravovalo, ale pak to hebrno, ale můžu vyhodit prostě Vargolema Sova, co ty na to? Vargolema Sova, jo, ty vole, no jako, myslím, jeho mi nezbývá. Jo, má málo karet, on má málo, takže bajt nemusíme hrát, jo, zahraj to, to je dobrý. Jako, to mi asi zabije tím a doufat, že nemá buď druhý Fireball nebo Polymorph. I'm sorry. To ani většinou neříkaj. Ti říkaj, well played, you dead. Tyve, tak to já bych čekal, ty vole, od lolkovýho challenger hráče, že třeba nebudeš jako mít tolik času na hraní Hearthstone. Tak když zase čekáš v queue, tak to chápu. A to je tě hodně mixuju. Protože... V tom lolku to je takový... Spíš na zabití většinou, když to člověk hraje moc. Tak to ti řekne asi každej, že jo? Každý, kdo aspoň jedno hrál lolko, tak ví, jaký to je, když hraje se špatnýma lidma. To jo, no. Tady asi použiju bite, pokud nic nedojde. Škoda, že se ti bite nestakuje s tím Bloodsailem, ty. To je weapon, že jo? Počkej. No, je tam weapon, jo. A to není weapon, to je akorát attack damage. To je akorát, attack. Ale i tak to musím mu to trošku jakoby snížit, ale jde vidět, že nemá odpověď na toho Vargolema. Takže jediný, co mi prostě napadá... Takže bite a 2-3, no. No. Na stůl. Případně ještě... tam můžeš dát, ještě... případně to tam můžeš dát obojí, no. Jakože i Cult Master, nebo je buffnout? No, zase jako pořád přemýšlel nad tím Flame Strikem, jo. Jo, vlastně to je. Já bych si dal za jedna, dal bych mu, no nedal vlastně, nechal bych to takhle. No. A uvidíme, protože má pořád víc karet. Má to prostě lepší než ty. Je tam asi spíš ta možnost Flame Strike. To úplně nesnáším, že oni mi to začnou mrazit, tak já to tam jakoby člověk, já musím něco dělat, musím něco vyhodit a pak tam přijde až ten Flame Strike. No a teďka bych se mi hodil ten Naturalize. A to
Tohle je úplně běžná situace, no. To je prostě freeze, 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 freeze. Freeze a do ksichtu všechno, no. Hele, toto... Mám cool plán, jo. Silence Vargolema. Já jsem to pochopil, no. Vyhodit kult mástra a nabuffovat je. A zabít tu 8-8. Tak to tam polož všechno. Protože já něco musím dělat, jinak mě zabije, jako. Jo, ještě tam polož předtím toho cult mástra. A teďko se to buffni. Tohle je hodně teďka hustý. Jenom doufat, že nebude Flamestrike, jako to je jediný, co musím doufat, že se nestane, je Flamestrike. Že ty v tom balíku nemáš nic velkýho. Jo, toho Barka ještě. GG. Ne, to se ještě dá. GG Aaron Bark teďko. A to bude odpověď Polymorph. To Cultmaster, ten tam zase jako Spellbreakera jsem musel. A ten Cultmaster byl, že prostě karta za kartu, no. Zabij mu toho Boar Master, nebo jak se to jmenuje. Zrovna teďka dostat Murloc je teda... To je hodně špatný. Ty dvě Frostnovy mě tam úplně zdržely. Prostě mage, no. S magiemi se nadaláš. A to tam ještě máš ty silenci, se kterým to kontroluješ. Tohle je velký, no. To mi nepomůže ani prostě swipe, na to potřebuju naturalize. Což mu dá ještě víc karet, takže... No, tak doufám, že to přežiješ, no. Jako, jediná šance je, že vyhodí dvě potvory a já mu ukradnu tu 7-6. Nebo něco ještě většího. GG Ragnaros. To je Ragnaros. No, co se vyděsil, ty. GG. Ale nic nemůže dojít. Podíváme se. Jo, GG. Jak je tam prohrál, jdu si pro čaj, tyjo. Budeme manner. Já prohrávám fur, tak. Dobře, na centru. Okay. Já mezi tím aspoň dám vyhledávat další hru aspoň. I když... Ale já bude trošku další, tak... Tady to bude celý na dlouho, jako. Že ještě to nechám točit. Aspoň ještě na jednu hru. Bych si měl dojít pro pěti, protože většinou vždycky, když natáčím, tak když člověk potom kecá 2 hodiny, tak mu trošku vyschne v tom krku. Tak jasně. Ty piješ čajíček, jo? Angláno. Hele, já jsem knírečky. Hrozně... Já jsem, ty vole, jaký dám knírečky do obliče. Já jsem hrozně... Já bych měl představit takhle agresivní, co možná. Už jsem taky něco takového zaslech. Já jsem hrozně totiž... Kytan? Řezní kytan. Řezní žalud, ty vole. Já jsem hrozně pil kafe, hrozně moc, asi od 11 let, prakticky neustále. A prostě jednoho dne to se mnou seklo. Fakt to se mnou jako doslova seklo. Počkej, jak seklo? No prostě to se mnou seklo, prostě mě podvezli. Počkej, infarkt nebo? Ne, infarkt ne, zase tak starý nejsem. Ale prostě to se mnou seklo, že mi selhala žaludek. A musel jsem potom nastoupit dost brutální dietu. A nemám tušení, jestli to bylo jako z mlíka z kafe, nebo jestli to bylo přímo z toho kafe, nebo třeba z cukru. Nechci toho týčra. Tak jsem prostě to nějakým způsobem jako přežil. No to kafe jsem přestal pít a jim líp, no. Takže bohužel jako. Já jsem i kafe nepil. Jakože zkoušel jsem to si dát prostě jakoby někdy kafe, ale pak jsem si řekl, že... To bez bodečky na challenge, na to by dopadlo špatně. No a nech mu to kolo. Tohle je v pohodě. Asi ano, nemusím nic dělat. Pokud teda nemá něco jako double bond, ne, počkej, co? Co může mít double? Double, this is my chat. Scrap. Jo, jako ty mis... Je, what? Yeah, assassin, to jsem taky dlouho neviděl. Tak ten nás třeba jako vůbec nezajímá. Jako... Grout. Ale já potřebuji nějakou malou podporu, protože když pak vyhodím velkou, tak mi to odprásklo, on ho tam nechá sedět. Swipe jedině potom. Jakože velká potvora, swipe, abych ho zabil. Musí tam hodit něco se 4 životama. Ten krystal zahraj. Jako jo, toto je dobrý, já jenom říkám, abych se toho zbavil, abych mohl potom hrát něco dál.
tak by bylo nejlepší, kdyby prostě vyhodil teďka nějakou potvoru silnější, prostě něco, nevím, 3-3 nebo nevím, co může za 3 many udělat. Že pak se mi to nelíbí. Ale jako mám dobrý kombo, že prostě Violet, Teacher, Coina, tady toto. What the fuck? Go ahead. What the fuck? Co se to kurva stalo? Ricky, prosím tě, řekni mi ještě jednu, co se stalo, já jsem to asi neviděl. No, týpek si řekl, že jedna damage za jednu kartu je velmi dobrá. Jo, takhle, v pořádku. Shadow Step nás asi. Ty a on ani s tím nezautočil, on mohl mít 2 damage. The power of epic cards, ty. Ale já to vidím na ten swipe stejně. Hele, ještě bych s tím počkal možná. A co mám, když něco... Nebo jakože bych dal klo? A zabil no. To. Jako, on ten assassin tam v reálu nedělá teď vůbec nic, jo. No, mě jde o to, že bych mohl dát jako klo. Pak swipe a další kolo prostě teacher, coina a třeba když power of doubt přijde jako. A já teďka přemýšlím, co by tam on mohl položit, co to nejsi schopný zabít. Právě, třeba, no, jakože... třeba za 5 many ten 4-6 smith. Jo, zahraj ten swipe, zkusme to, zahraj ten swipe. On tam má 4 many, jako ne 5 další kolo. No to nevadí, já co, jako cokoliv ještě předtím jako follow up. Jako může tam přijít jakoby něco, ale... Je to nepravděpodobný. No, tak to je krásný. To je tak na klo, že už to víc na klo být nemůže. Ještě dostanu potvorku. Papání pro Dagger. Ale ještě mi vysvětli jednu věc, za který tým teď vlastně vůbec hraješ? Za žádné. Fakt ne, já jsem slyšel něco, že tě chtějí nabrat v Natici nebo tak něco. Cože? To je na tom pravdy. Je nějaký... Jako já nějaký mně se to nedostalo, jako zajímavé, že asi jsem u fanatiku, ty jo, ale já to ještě nevím. Ty vole, tak to je smutný. No já jsem těšil, že bude další. Cože? Cože? Co to je? Ty vole, hele, to je evropský Denis, tohle to je, jo. Já se můžu tak, jenom smát, jako dámy a pánové, přesně takhle se nehraje Hearthstone, jo. Tomu se říká těžká karetní nevýhoda. Já bych asi zahrál toho Nightblade'a Shellface. A nedávám mu jakoby šance na recover. Protože ty mu další kolo zahraješ toho Ironbarka. Jo no. Já jsem spíš přemýšlel jako jestli hrát nějak... Víc. pomalej, že prostě ho vyhodit akolitu pro možnost víc karet a dát si pasivku, ale to zase jsem nad tím přemýšlel typu jako konstrukty než druhý better. Ježiši Krista. Ne, to on něco nezabil. Dělá, jo. Co to bude? To bylo lepší, ale nic hroznýho stále, jako použil... nemá karty jako. A ještě třeba shift, ne. Použil ne, 3 karty a 3 životy na to, aby to zabilo obojí. Teďka jsem chtěl říct, že this is our town, scrap. Akorát, že ty máš víc karet, no. No, tak proč teď... Jo, jasně, jo, chceš to tam dát. Já spíš přemýšlím, abych neriskoval assassinate. Tak ti zahraje, dej toho taky, parka. Dej, on nemá žádnou prezenci na stole teďko. No, já jsem spíš přemýšlel, že bych tam vyházel tady tyto, že to on by neměl moc, jakoby, jak se o to postavit. Já jsem to pochopil, až zabiješ mu to pasivkou, ale on fakt teďko nemá žádnou prezenci. On tě maximálně může třeba hrát třeba něco jak Arguse. No, to byly taunty, to mě nezajímá. Ty vole, to je taková karetní vínit. Ty krás... Já nemám, nemám slov, jako prostě. Tak mu to zabij, prosím tě, a... Už jdu na to. Správně, proti Better Alive, ty jo. No máš to v obráceně. Mám to dobře. Když zadal ten třetí Better Alive, tak jsi to měl dát na kraj, víš, toho Acolyte. Počkej, kvůli čemu? Dokoli Better Alive, aby dostal damage. Kdyby jsi měl na kraji toho Acolyta a uprostřed toho Destroyera a on ti zahrál Betrayal, tak se lízneš kartu. A proč by to hrál tak blbě? No tak, viděl jsi to hrál předtím? Ne, jakoby tady toto chápu s tím, že když dá Betrayal na toho Ironbarka, tak to schytá akorát Acolyta, což je karta za kartu, Demolisher přežije. No, dobře. Opačně by to schytal Demolisher a zůstal by tam akorát Acolyta. No právě, jo takhle.
OK. Protože nevím, na co jiného by to chtěl házet. No, já ani nepočítám, jako. To má význam. Just attack. Ah, jo, vyšlo to už. Už jsem se řekl, že jsem se vyšel o jeden. Jsem to nepočítal, jako. Já jsem si říkal, že to musí být jasný. S takovýhlema hráčima to bude jako jedna. Zlatýho krokodýla druhý. Mm, já už ho taky konečně mám, tyjo. To je taky karta, kterou si zahraješ taky. Jo, taky jako, že jak hraju ty arény, tak jenom hraju postavy, kde nemám 60. To znamená, že nehraju paladina a nehraju mage. Hele, já mám odehraných asi 3000 her, nemám 60 nikde, jako. Ale já mám skoro všude 50, takže... Počká, já to tady katnu, protože už jedeme hodinu. Říkám, jako jedeme hodně pomalu, ale je to víc naplňující pro lidi, co to moc neumí. A je to sranda. My takže... si tím probíráme drby, takže v pohodě. Já vám poděkuji, že se dívali. Doufám, že se video líbilo a uvidíme se příště.